Druhý. Třetí ranou. Ty krávo, to je přesný. Palici, vole. Jestli byl v baráku jejich teda. Ten, co týka mává, tak toho jsem vymet. Zdar zabijáci, jelikož se nám kvapem blíží kropička na Fénixu, která má být už zítra, tak ještě dneska jsme si zašli s Davidem průbnout svoje skills na malou akcičku na Nouzov. Protože jsem se nakonec rozhodnul, že DMR-ko prodávat nebudu, protože by se mi po něm stejskalo a ten prodej, který měl proběhnout minulý týden, jsem odvolal. Tak jsem vytáhnul dvě flaštičky 40 ASGček a vyrazili jsme s Davidem trošku si zablbnout. Co jsem ale netušil, je to, že jsem si v Ketkovicích totálně odkouřil baterku 3000ovýho Titana, který mi v autě přes noc přemrznul a v Ketkovicích se mi někdy zhruba po 2 hodinách hraní kvér začal jakoby zpomalovat na motor a procesorovky mi začala házet nějaký erory. Já jsem si původně myslel, že něco blbě s kvérem, ale potom, co jsem si půjčil od kamaráda baterku jinou, tak to dohrálo tu hru úplně suprově. Dneska, když jsem tam dal tu baterku znova do toho kvéru, tak vlastně už hned od začátku při nějakých třeba 10-15 rychlých ranách za sebou ta baterka prostě najednou ztrácí kapacitu a ten motor to prostě neutáhne. Čímž pádem baterka pápá lála a tím, že jsem měl všechny baterky v tom peku vedle sebe, tak si myslím, že jsem si zničil asi 4 nebo 5 baterek všech najednou, což velmi potěší. Což znamenalo, že jsem dneska musel trošku změnit mod hry, protože jindy mám rychlej prst a na tom DMR-ku jsem schopnej střílet za vteřinu několik ran, tak tentokrát jsem si dával pozor a dával jsem tak 1 ránu za vteřinu, případně 1 ránu za 2 vteřiny a používal jsem to tak nějak spíš trošku jako sniperku než jako DMR-o. Tím bych ty úvodní keci asi uzavřel a jdeme na to. Na první ránu ho mám, ty vole. Chápeš ho? Na první ránu, ty vole. Ty krávo. Kde? Mám ho? Píče zase 1 ranou. Druhý. Třetí ranou. Ty krávo, to je přesný. Já to nechci prodat, ty vole. Já to nechci prodávat, ty vole. Já to nechci prodávat, ty vole. Ty píčo, ty vole, viděl jsi to? Teď jsem otočil 3, ty vole. Protože potřebuju prachy na HPAčko, ty vole. Ty vole, s tímhle byl ten, já jsem tě s tím natáčel, ty vole, v Klecanech, že jo? Na měření, ty vole. Byl jsi v Klecanech, v Dynamice minulý týden? Tak to jsem byl za tebou na chronu.
Jo, ti ten, kdo si flusne. No, že si flusnu, než si to zareguluješ. Tak ty vole, já debilovi řeknu o milimetra, debil mi to úplně z 1,9 natočí na 0,4, říkám, se posral, to není o milimetr, to je o kila. Říkám, ty píčo, jen drobně s tím pohni. Ty píčo, no, zatím vole. Máš to pesátky regulátor. Vlastně. Tak ten je úžasný, ale ten to je úplně tip těho pesátky. Ještě mám přivázanou kouli. Pesní jabko. Hada! Hada! Takže jsem tam zajebala kulička, aby to nestraší sundal. Yes. Mám ho hezky. Palici, vole. Jestli byl v baráku jejich teda. Ten, co týka mává, tak toho jsem vymet. Do hlavy. První ranou. Tyba, to je hrozně přesně, já to asi neprodám. Radši počkám třeba měsíc, dva budu šetřit, vole, a já zkusím toho snajpera. To je boží. Ty vole, ten jí dostal z vece a nic, jo. To budou zase záběry, ty vole. Jo, máš na kameře? No jasně. Jsem si říkal, kvůli tomu bych se pořídil, vole, pak to házem na aerosol. No jasně. Co, to, co? Fakt? Tak já jsem to necítil, sorry, tak asi... Může být? Ne, dobrý, já ti věřím, já to fakt nic necítil, sorry. Ono to bylo asi slaboučký, tak já jdu. Může být. Ty vole, tak tohle teda to bude zajímavý. Tamhle leží sniper vlevo. Já mám pocit, že jsem ho musel držet 15krát aspoň, ty vole. Jako do nohou.
Prcám, na něj druhý zásobník, ty vole, mrdám ho, ty vole. Juggernaut, vole. Tisíc kuliček, 2000 kuliček v píči. Jako teda zatím to v zásobnicích, ale prostě už jako nemůžu. A ono to stojí ty kule, ty jo. Tyhle, ty jo, no. Já tady mám pesácký. Pesácký, no. No taky, víš to. No to máš to, co já, akorát, že to máš další. A tohle custom, to není takový ten přímo, co si u nich koupíš, to je stavba. Jo, já jsem vzal toho Majora. To je v tom je jiná hlava, a tak. Dneska jsem sem přišel první ranou na 70 metrů frajera do hlavy. Úplně nepochopitelně prostě. Dneska fouká, dneska jako po těch 50 to jde do toho. Vůbec ani ne, jsem nezal. 30, 40, ne, 40. 40, tak to jo. A tady nás čekal mod dobývání baráku, my jsme bránili v prvním kole. A znamenalo to, že člověk nesmí vylez z baráku víc než na 3 metry. Já už ho vidím. Počkej, já ho zkusím démerem. Mám ho, ty píčo. Jo. Do hlavu, ne, zvedl hlavu, zvedl ruku. Ty jak to koukalo, půl helmy jenom koukalo. No, tamhle na polovině napravo, jak je ta černá něco, jak tam by strčený do hlavu. Vidíš tu černou věc tam, na tým hromadě? Je ten kýbl takový. No, tak tam přesně vystrčil hlavu za tým kýblem. Já mám za stromem tady, to je v pohodě. Ale, no. To je výhla. No, tak šup tam na něj, vole. Ty vole, more. Počkej, uhni mi cesty. Máme na míře, na mířenu. Je tam mezi stromama jeden, bacha. Ale větříček pěkný, ty var doleva. Doleva, no. Jako brutálka. Co? To jo, já mám těžký koule, plný, vole. Sniper. Je tam sniper. To je, jak je ten frajer s těma stromama, tak asi o 3 stromy vpravo odle je ještě sniper. Zleva z hlavy. Tady ten týpek v glíčku, který se s Davidem přestřeloval a dostával z prchu full auto vedle sebe do stromů, tak si nakonec přišel na Davida stěžovat, že má určitě větší výkon, který tady na místě přeměřili a zjistili, že má úplně v pohodě 1,7 a uznal, že hold epesní kvéry na 1,7 střílejí trošku líp než všechny ostatní. Nabíhají dva vpravo.
jsou naši. Bacha, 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 nalez, nalez. Vydrž, vydrž, jo, dobře, OK. Já mám tady úplně jednou. U toho gilíčka řejiš? Ne, já nevím, odkud je to, promiň se dohal. Jdou, jdou, jdou. Kdo tady kropit někdo? To jsem byl já asi za začátku, podle mě. Na té první hře? Jsem byl já. Mám je nahraný, no. První ranou, první ranou. Já jsem vlastně slyšel, jak ty si povídal, že to neprodá. No. No, tak já jsem právě ležel venku. A ty vole, tam jsem vydal dva. A jeden se vrátil, ten kvůli je pryč. A jedno se tam jsem dal. To bylo na 70 metrů jednou ranou, ty krávo, já vůbec nechápal. Ještě tam byly čtyři. Ještě, a jeden pak odešel, jakože mu přestal cílet gun. Jeden odešel, jednou jsem vydal ty a ty dva, co tam zbyly, jsem jim dal lečo, ty jo. A od té doby už tam nikdo nebyl, tak jsem šel právě na druhou stranu. Jo, teď to. Pravý okno vedle dveří, hned první dveře, první okno pravý. Zas nestřílim, vole. No a protože moje promrzlá 3000 mAh titanka po této hře udělala pápa a kvér začal vynechávat, tak jsem ho nechtěl dál trápit a vydal jsem se domů. Tož díky, jestli jste dokoukali až sem. Děkuju ještě jednou Milošovi za to, co mi udělal s kvérem, protože jak vidíte, prostě ji neprodám. A od vás se těším na nějaký komentáře, případně lajky, odběry a tak dále. Víte moc dobře, že kdo mi dá like, tomu vyroste přes noc pindíhor ocenťák. Kdo mi dá odběr, tak o dva. Kdo si dá zvoneček, tak o tři. Takže musíte pořádně klikat, ať máte pera, jak vykyt sabadaj. Mějte se krásně, ať vám to lítá rovně.